Kapitola sčítání 4, plus, 3, plus, 2, plus, odčítání 16, minus 17, minus 18, minus, strana 7, cvičení 4, přečteme si zadání. Spočítejte a výsledky příkladů zakroužkujte. Takže 1, 2, 3, 4, asi to bude chtět připravit 4 pastelky, já si připravím červenou třeba A. První příklad, to není těžké vypočítat. 2 plus 9 rovná se 11, ale spíš najít to číslo tady v tom zmatku otočených a správně zapsaných číslic. Tak kde? Tady a tohle to není, protože tahle je otočená. Na druhou stranu a to vůbec není jednička, takže tady nic hledám. Tady jsou dvě jedničky, takže to by mohlo. Ale pozor, tady jsou taky dvě jedničky. To by taky mohla být jedenáctka. Proč je tohleto a proč ne tohleto a nebo tohleto a ne tohleto? No, já bych sázel spíš na tu jedenáctku, protože tady jsou ty jedničky blíž k sobě než tady. Tady přece jenom je mezi nimi taková mezírka. Tak, schválně mrkneme na řešení. Ano, tahle ta jedenáctka to je. No a teď jsem tam probliknul i výsledky ostatních tří příkladů, takže ten zbytek už je pro vás brnkačka.